Vesničení si už nějakou dobu stěžují, že se tady objevila tahle obrovská stěna a vlastně nikdo neví, kde se tady vzala, ale je to vážně hodně veliké a docela dost vysoké. Je to vyšší než celá naše vesnice a jsem celkem zvědavý, co se tady bude skrývat. Vypadá to, že je kompletně celá z laky bloku, akorát možná, že to může být celkem nebezpečné. Vesničení, vesničení. Prosím vás, hele, vím, že to vypadá jako Lucky Bloky a vypadá to, že by se z toho dalo získat docela dost dobrých věcí, ale ono to taky můžou být unlucky bloky, což znamená, že by z toho padaly jenom špatné věci, takže si na to dávejte pozor. No, Dixty, to nás taky právě napadlo, proto se nám to moc nechce otevírat, ale přesto to chceme vyzkoušet. Víte vy co? Hele, já bych to klidně risknul. Já to půjdu vyzkoušet, co z toho padá za věci a uvidíme ty jo. Snad to zvládnu a přežiju to ve zdraví. Tak, já se jdu rovnou tady na to mrknout a zkusím hnedka první vytěžit a dopryč. Tak dobrý a vypadá to, že tady máme spoustu docela zajímavých itemů. Dokonce tady máme nějaké enter oči, ale to není úplně užitečné. A co se to stalo? Tyu, nám to tady zničí, možná věsnici, ne? Dobrý, dobrý. Tady tenhle dům to zatím úplně neporušilo. Každopádně tenhle slis tady nechceme, rozhodně, takže já ho musím takhle rozkopat a vyhodím to někde pryč. Tak fuj, nechci tady mít slis. Au, teď se spadlo do jeskyně dokonce. No tak musím vylet zpátky a vyzkouším ještě další. Tady těchhle laky bloků je tady strašně hodně. To znamená, že než tohle všechno skopeme, tak tady se z toho stane. Úplná katastrofa z téhle vesnice, bych řekl. No, nicméně, tady máme nějaké gbelíky, to jsou obyčejné gbelíky, v podstatě skoro ze vším, tak to můžu vyhodit. Když tak vesničaně si to potom můžou brát a ty věci, které se jim budou hodit. A co je tady tohle? Zmáškl jsem to a musím mít rychle pryč. Ne, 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 to je byla past. Vypadá to, že to byly týčka a ty jo, co se to sakra stalo? Vypadá to, že tady je takovýhle obrovský výbuch. No, tak vypadá to, že už jsem takhle proběhl na druhou stranu a děláte si ze mě srandu. Co to má znamenat? Já jsem čekal, že to bude něco mega dobrého, ale ono to ve, ve skutečnosti bylo vážně špatné. No, ty jo, tak já nevím, co to. Co to má znamenat? Vypadá to, že se tady objevila moje postava a co tady pro boha dělá moje postava. No, to musí být nějaké, nějaký vtip na mě tyjo, tady, protože vypadá to, že tady tahle postava nic nedělá, ale vypadá úplně kompletně jako já. No, ty jo, tak to nechápu, co to tady má znamenat. Myslím si, že to zmizí asi pravděpodobně za chvilku. No nicméně, my jdeme asi rovnou dále tady. No a kde dále bych mohl rozbít ty bloky? Například tady. Ať jsme trošičku dále a nemáme tady úplně nic extra zajímavého ne. Pomoc! Pomoc! Já se tady utopím! No tak, no tak, prosím, musí mít někdo pomoct! Ne, to se mi snad zdá, já se tady nechci utopit. Tak jo dobrý, naštěstí v vesničení slyšeli moje volání o pomoc a přišli mě tady zachránit a vykopali to a vypadá to, že tím pádem jsem to naštěstí přežil, ale tohle už bylo vážně dost těsné, jo, tady celkem pokouším štěstí a ne! Já ty si ze mě srandu tady další, takováhle pohruma velká, no tak nevím, jak se z tohohle úplně dostanu. Vesničení pomoc, pomoc, budu potřebovat další pomoc. Tak jo, vestičani mě opět museli vytahovat nahoru, tyjo, tohle bylo takový docela zlouhavé. No a řekl bych, že už bych neměl tak moc riskovat. Mám tady teďka Enterperly, které mi když tak pomůžou se odteleportovat pryč od nějakého nebezpečí, které by když tak hrozilo. Takže jsem celkem zvědavý, dřevěné nástroje. Vesničani, vesničani, nepotřebuje nahoru někdo dřevěné nástroje, jestli jo, tak tady jsou nějaké zadarmo určitě, takže vesničané může si to vzít, dokonce jsem ti tady vyhodil i tady tenhle ten Lucky Bow, což by měl být jeden z nejlepších luků vůbec, takže můžeš to používat jak chceš. A díky, tak to si docela vážím, Dixty. No jo, nemáš zač. Já teda půjdu dále se podívat, co tady ještě se skrývá za bezpečí nebo nebezpečí. No, vypadá to, že teďka tady mám brnění, takže uh, to se mi docela dost hodilo. Tady tahle fontána, no, už máme tady takhle dvě fontány, tady tyhle věci úplně nechci. A vypadá to, že tady máme nějaké zvířátka, zajíce, tady hezky takhle pobíhající. No, nicméně. Jdu se podívat dál a tady mám tady tenhle ten hrdinský meč a tohle je úplně skvělý meč, ten si rozhodně nechám, protože kdyby náhodou přišlo nějaké fakt hodně velké nebezpečí, tak pomocí tady tohohle meče bych měl být schopný tady tuhle vesnici nějakým způsobem ochránit a mám tady dračí vejce, tyjo tak dračí vejce jsme tady ještě neměli ve vesnici a když na něho takhle kliknu, tak se teleportuje, no nevím kde se teleportovalo, snad ho vesničani potom nějakým způsobem najdou a kolik tady máme nových psů, to jsem si ani nevšiml, tyjo. To je celkem super. A teďka do konce diamanty, takže diamanty můžu jít uložit rovno tady do skladiště, protože diamantu není nikdy dost, jak se říká. Takže běžím rovnou sem a hodím to třeba tady. Tak, dobrý. A jdu se podívat dále, co tady mám. Vypadá to, že zatím jsme nezískali nic extra speciálního a tady je nějaký creeper, takže snad se toho Creepera zbavím. Jo, vypadá to, že on se zbavil sám sebe. A co to tady máme? Vypadá to, že tady máme nějaké laky, bloky a spoustu dalších zajímavých věcí. Takže. Eh, tohle není vůbec dobré, ty jo, ne, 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 Tak jo, to nebylo vůbec dobré, ty jo. Tady tahle nechutná past. Ještě to budu muset pro jistotu tady úplně zrušit, kdyby náhodou tam nějaký vesničan omylem spadl. To by vážně nebylo vůbec dobré. No a mám tady nějakého hrdinského vesničana. No tak já potřebuji jít za tím hrdinským vesničanem a vypadá to, že on prodává tady tyhle ty speciální věci. Hele, vesničané, můžeš jít obchodovat tady do naší vesnice. Určitě ne, Najdeš někoho, kdo to rád s tebou vymění, takže nejsi tady určitě na špatném místě a jsme rádi, že tě tady máme. Tak jo. Nicméně já se tady vrhnu do dalšího ničení tady těchhle bloků a vypadá to, že už jsem dostal i diamantový krumpáč a tady tenhle zlatý blok, takže zlatý blok si rozhodně vezmu a co to tady máme, tyhu? já tady mám úplně spoustu náhodných věcí, dokonce tady mám i ty zlaté jablka a enchantované zlaté jablko, tak tady je diamantová helma, tyhu. já už jsem úplně takhle vybavený co je tady tohle, protože to je nějaká zombí hlava, zombí hlava no tu můžu dát někde takhle vesničanovi na dům a trošičku ho takhle vypenkovat, protože až se bude vracet takhle k sobě domů, tak bude celkem vyděšený až tady uvidí tu zombí hlavu tak jo, já jdu teďka takhle zpátky ale ty, jak si můžete všimnout ani nedokážu vůbec odhadnout kolik těch laky bloků tady dohromady je protože je to strašná spousta no nicméně já jdu pokračovat dál, ještě jsme nezískali až tak dobré věci, i když teďka už jsem získal fakt hodně super věci, dokonce i tady tyhle hrdinské, no takže to jsem docela dost rád a potom se samozřejmě rozdělím i s vesničanama, tady tohle brnění rozhodně nebudu potřebovat a vypadá to, že tady náš hrdinský vesničan ušel s někým tady asi uzavřít obchod nejpravděpodobněji, takže já tady vyhodím tyhle věci, co nepotřebuju a jdu to pokoušet dál, dobrým máme tady dalšího hrdinského ského vesničana, ne! Dobrý, uf, ty vypadá to, že jsem to přežil jenom tak, tak. Takhle na mě spadly ty kovadliny a zbylo mi půl srdíčka, tak to jsem měl vážně na mále, jo. Já se odsud musím takhle hezky vykopat a pro jistotu si s ním tady to enchantované zlaté jablko, to by mě, to by mě mělo takhle zachránit a. Co to sakra bylo, tady na mě vyskočil nějaký králík, ale naštěstí tihle psy mě zachránili okamžitě. A máme tady bedrock, takže to není úplně nejlepší. A dokonce tady je nějaká vyčka, co se to děje a TNTčka tady jsou, ne, tyju, to tady celé exploduje, naštěstí nám tady ještě jeden pes to takhle zvládl, takže prosím tě kamaráde, pojď takhle malilinko dál, já jsem si celkem jistý, že některý z vesničanů se tě ujme, akorát musíš být daleko od téhle stěny, tahle stěna je vážně nebezpečná. No ale jsem rád, že zatím se nám nějak extra tahle vesnice nezničila, i když tady lítají teďka všude netopíři, což samozřejmě není vůbec ideální, ale tak co se dá dělat? A já se jdu podívat, co tady máme dalšího. A zase to stejné, ty, kolik tady budeme mít těch netopírů. No nic, já jdu tady rozbít něco. A tady máme nějaké redstoneové komponenty. Z tohle by se dali dělat dobré pasti, ty, No nicméně, já si vezmu tady nové, nový tady tenhle krumpáč, pokud to půjde. No, vypadá to, že to budu muset vyzvednout později a nejprve se zbavit tady tahle z té vičky, protože ta je extrémně, ale extrémně otravná. Takže teďka už si můžu vzít svůj krumpáč. A tady tenhle krumpáč. No, uvidíme, jak rychle těží. Já to jdu rovnou takhle vyzkoušet. No žádná sláva, ty čekal jsem, že to bude o dost lepší teda, takže nic moc, tady máme nějaké redstoneové komponenty, to potom možná taky využijeme a zkusím jít tady na tuhle stranu, třeba tady budu mít větší štěstí na téhle straně, i když musím říct, že zatím se mi nestalo nic nějak extra strašného, a pro jistotu tady mám zase ty Ender Perly, takže se můžu odportovat pryč. A tady nějaká truhla, to nevím co je, musím se portovat pryč, rychle, rychle, rychle. A no, dobrý, dobrý, vypadá to, že tam dopadly ty TNTčka. No a ještě tady mám nějaké laky bloky přímo takhle u sebe, takže to jsem zvědavý, tady jsou nějaké knížky, jo, a to není žádný problém, zatím jsme získali celkem dobré věci. No a teďka se půjdu podívat ještě tady, máme tady dalšího vesničana, tyjo, my tady budeme mít spoustu vesničanů navíc. A co je tady tohle, lapis blok, nějaké kamenné nástroje a spousta duhových ovcí, Jo tak to by jsme taky mohli nějak využít. To si myslím, že nebudou vesničani úplně až tak zklamaní, že je tady tolik duhových ovcí, že jo, protože to se hodí vždycky. No a ještě tady zkontroluju, co je tady tohle, ne, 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 tak tímhle to rozhodně končí, protože tohle je až moc nebezpečné a bohužel chudáci ovce, jo. A nechci úplně riskovat, že tady nějak poškodím tuhle vesnici, takže to budeme muset potom nějakým způsobem odklidit, tyhle laky bloky, a už nemá úplně cenu to otvírat, protože je to vážně hodně velký risk a mohli bychom přijít o domov, mohl by se něco stát s mým domem nebo s domem některého z vesničanů. No ale, nicméně, rozhodně jsem získal celkem dost zajímavých věcí. A vesničani taky, protože já teďka půjdu porozdávat vesničanům to, co jsem tady získal. Dáme tady takhle kovadliny, ty úplně nepotřebuju, to si může vzít kdokoliv. No a myslím si, že to nedopadlo úplně nejhůř. No nicméně, pokud se vám tehle videa líbí, tak určitě nezapomeňte zanechat nechat odběr, like a zvoneček, pokud ještě nemáte. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím čau.